Vážené dámy, vážení pánové, drazí hosté. Vítám vás na zahájení letošní, pořadí již 30. konference Svazu germanistů České republiky v Ostravě. Rád bych vás seznámil s některými organizačními pokyny a předal vám důležité informace, proto vás prosím o pozornost. Za prvé, parkování v areálu Ostravské univerzity je zdarma, ale je možné pouze na základě parkovací karty, kterou vám vydají na vrátnici budov D a E. Za druhé, pro vstup do budovy Filozofické fakulty, kde se uskuteční plenární přednášky zahraničních hostů, je nezbytná identifikační karta, kterou získáte při registraci. Za třetí, pokud chcete využít bezdrátového připojení k internetu, musíte mít založené konto v mezinárodní univerzitní síti EduRom. Příslušné přihlašovací údaje naleznete ve svých konferenčních složkách, kde je uveden také kontakt na technickou podporu. Za čtvrté, slavnostní večeře pro všechny konferenční hosty se koná v pátek od 18 hodin v hotelu Imperial a svou účast přislíbil také rektor Ostravské univerzity profesor dr. Jan Lata. Za páté, doprovodný program, tedy návštěva výstavy obrazů v Domě umění a také prohlídka areálu dolní oblasti Vítkovic, se uskuteční v sobotu od 9 hodin. Sraz všech zájemců bude v 8.45 před kavárnou Elektra. Finanční náklady spojené se slavnostní večeří a doprovodným programem budou uhrazeny z prostředků, které nám věnovali sponzoři naší konference. Firma Siemens, statutární město Ostrava a tiskárna Repronis. Děkujeme. A nyní bych vás chtěl upozornit na několik změn, které byl náš organizační tým nucen provést a které nejsou uvedeny v oficiálním konferenčním programu. Všichni konferenční hosté, ubytovaní v hotelech Mercure,
Orchard a Maria musí své pokoje uvolnit nejpozději v 17 hodin. Parkování na hotelových parkovištích je možné po domluvě i později. A nyní dobrá zpráva. Pauzy na kávu a malé občerstvení budou v důsledku změn v programu a úpravy konferenčního harmonogramu prodlouženy z původních 30 minut na 45 minut. Prezentace nakladatelství Huber a Klett se nebude konat v místnosti D407, jak bylo původně avizováno, ale v aule Ostravské univerzity na ulici Českobratrská v budově B ve 4. patře. Registrace všech přednášejících bude možná nejen v den konání konference, tedy ve středu od 7.30 hodin, ale také již o den dříve, a to v úterý, v době od 15 do 19 hodin. Večerní program prvního dne, tedy otevřená interdisciplinární diskuze, při které budou účastníci moci využít neformální atmosféry ke konzultaci příspěvků prvního dne konference a také ke sdílení svých profesních zkušeností, se bude konat od 20 hodin v kongresové místnosti číslo 6 v hotelu Clarion. Původně ohlášená prohlídka centra Ostravy s průvodcem se kvůli špatnému počasí ruší. Je pro vás připraven náhradní program, a to prohlídka Vysoké pece v areálu Dolní oblasti Vítkovic a návštěva kavárny Bolt Tower a fakultativně také prohlídka Velkého světa techniky. Sejdeme se dnes v 17 hodin na hotelové recepci. Prosíme všechny účastníky, aby uhradili konferenční poplatek ve výši 40 eur, případně 1000 korun. Úhrada je možná hotově při registraci nebo bankovním převodem. Údaje pro platbu najdete ve svých konferenčních podkladech na straně 1.
Z této konference bude vydán konferenční sborník. Vaše příspěvky očekáváme do konce roku. Pokyny k formátování budou uvedeny na konferenčním webu. Sborník vyjde v prestižním nakladatelství De Gruyter v Německu, kde bude také recenzován. Z důvodu náhlé nemoci zrušil svou plenární přednášku docent Horst Erhardt z Univerzity ve Štýrském Hradci. O zajímavou přednášku však nepřijdete. Nahradí ho profesor Axel Zacker z Technické univerzity Drážďany a bude přednášet na téma proměny odborné komunikace. Další změnou v programu je neúčast skupiny studentů doktorského studia z Rakouska. Místo nich představí své posterové prezentace studenti doktorského studia oboru německá filologie z katedry germanistiky Filozofické fakulty Ostravské univerzity. Termín a místo konání zůstávají v obou případech stejné. Z naší konference bude pořízen audio a videozáznam, který bude umístěn na webové stránky konference. Mějte prosím trpělivost. Technické zpracování nahrávek bude trvat přibližně 1 měsíc. O jejich zpřístupnění budete informováni hromadným mailem. Potvrzení o účasti na konferenci vám na požádání vystaví při registraci nebo je možné o něj požádat elektronicky. Pošlete prosím e-mail na oficiální e-mailovou adresu konference.ostrava@osu.cz. A jako téměř poslední bod mi dovolte, abych představil organizační tým, který pro vás letošní konferenci Svazu germanistů České republiky připravil. Profesorka Jana Malá, doktorka Eva Kopečková, doktor Martin Svoboda a inženýr Petr Kořen. Myslím, že si zaslouží váš potlesk.
tuto chvíli jsou mé organizační pokyny u konce. Chci vám popřát inspirativní konferenci a příjemný pobyt u nás v Ostravě. Děkuji za vaši pozornost.